Vítejte u dnešního videa. Dneska si natočíme takovou poutávku na nadcházející seriál Pneumatika nebo pneumatické prvky, ještě nevím, jak to nazvu. Takže já jsem tady připravil nějaké komponenty a jenom vám to teďka krátce ukážu. Jo, tady je například chapač, jo. Griper se tomu říká, jako grip, jako chytit, držet. Tady do těch čelistí se upínají různé takové kleštiny, svorky, jo, takže vám to může v automatizaci brat například pomocí robota, vám to uchopí kus a někam zase založí. Jo, takže tady je takové chapátko, tady je pneumatický válec, jo, s lineárním vedením. Takže už to má pevné, poměrně přesné vedení, jo, takže to může něčím posunovat. Dále tady máme takový aktuátor, jo, ten je úplně nový. To je vlastně takový rotátor, jo, dokáže to otáčet to hřídelí, jo, a dělat kývavý pohyb. Jo. Netočí se to jako motor dokola, ale může to něco například naklopit. Tady je něco podobného. Jo, toto bylo na robotu, na vstříkolís. Jo, takže to se může taky takhle naklápět. Jo, a tady ten chapač. Jo, teďka ono s tím nejde hýbat rukama, když jsem se ho připojit. Jo, vám víme z formy výlisek nebo vtok. No, opravdu těch mechanismů je velké množství. Napište pod video, co by vás zajímalo. Konkrétně, jestli chcete nějaké speciality vysvětlovat, anebo to vzít jenom tak jako základ. Tady je třeba úpravná jednotka, o tom bude zvlášť díl, kde si vysvětlíme, k čemu to slouží, proč je to důležité, jak se to používá, jak se to nastavuje. Tady máme regulační ventil s manometrem. Jo, existuje velké množství druhů, jak podle světlosti, jo, a průtočného množství vzduchu, tak i tím, že mají třeba integrovanou nádobku s odkalovačem, to je třeba tady tento typ. No a dále tady máme různé pneumatické válce. A je to v podstatě podobné jak u hydrauliky, akorát, že médium je tlakový vzduch. A ten má svoje specifika. Jo, neříkám, že výhody, ale prostě to si pak vysvětlíme, k čemu je to dobré. Jo, a na co se to zase naopak nemá používat. Jo, různé prvky, je to demontované z linky, z kovošrotu. Něco jsem nakupoval nové. Tady je dvojitý rozvaděč. Jo, tady je celá taková rozvaděčová sekce. Jo, to jsou různé typy. A máme tady 2, 3, 6, počítám dobře, 6 ventilů, jo, pneumatických, jakože rozvaděč, jo, kombinovaný s 6 rozvaděči, ty můžou být různé, to si vysvětlíme. Ty jsou přímo koncovky, výhoda takového blokového řešení je, zabere to malý prostor. Tady mám jeden přívod vzduchu a tady mám jeden společný tlumič hluku, jo, toto je vlastně spékaná MOSAS. A slouží to, jednak se to používá jako filtr, ale taky se to používá, hlavně, že to tlumí hluk, jo, že to nesyčí tak nahlas, jenom to tak šumí. Takže tak, jo, tady je další válec, jo, mám i nějaké větší, ale nám to vešlo do obrazovky. Jo. Tady je stará úpravná jednotka, přestože stará je funkční, jo, je tady i olejovač, to si vysvětlíme, jak se to nastavuje, jaký se tam dává olej a tak dále. Takže já doufám, že po delší odmlce vám udělám aspoň tady tímto krátkým videem radost a bude seriálek. Jo, takže máte se na co těšit a mějte se moc fajn. Tak ahoj.
Jo, a nezapomeňte, víte, co říkám, když se chce, tak jde všechno. Ahoj.